Na pahorku zvaném Pohořko, nad někdejší tržní vsí Prezic a hladinou řeky Úhlavy, se na počátku 13. století nacházelo sídlo člena mohutného rodu Trslaviců. Když Zvatobor de Prezic zemřel bez dědiců, připadl celý jeho majetek královské koruně. Král Václav I. věnoval ujezd Přeštický své sestře Anežce Přemyslovně a ta ji roku 1239 prodala kladrubskému klášteru. Kapli, která stávala u hradiště, nechali benediktíni přestavit na gotický kostel a o něco později zde zřídili i benediktinské probožství. Během husitských válek se Přeštic zmocnili švýhoští z Riesenberka a měli je ve svém držení téměř celé dvě století. Zpět pro Kladruby se je podařilo získat až na samém počátku 18. století. Roku 1710 darovala Přeštickému kostelu paní Hofmajstrová obraz Panny Marie Přeštické, který byl církevním výrokem z roku 1711 uznán jako milostný a zázračný. Velmi sešlý a málo prostorný starý gotický kostel nedokázal pojmout davy poutníků, které začaly proudit do svatyně k zázračnému obrazu, a tak benediktíni přijdou s myšlenkou vystavit v Přešticích větší poutní chrám. Roku 1729 zadávají stavbu chrámu proslulému staviteli Kiliánu Ignáci Dietzenhoferovi. Výstavba je zahájena budovou nového probožství a základní kámen chrámu je položen 17. května roku 1750. Dietzenhofer však záhy na to umírá a stavby kostela se ujímá František Ignác Pré. Pré však po třech letech také umírá a o rok později pak stavbu chrámu na dlouhou dobu přeruší sedmiletá válka. V roku 1763 se na dva roky ujímá stavby chrámu i proslulý italský architekt a stavitel Anselmo Lurago. Po smrti Lurága pokračuje v rozpracovaných stavbách a chrám také tehdy téměř dokončí rakouský stavitel Anton Hafenecker. 17. září roku 1775 se konalo posvěcení novostavby chrámu a slavnost přenesení obrazu divotvůrkyně Přeštické ze starého kostela. Interiér nového chrámu však v té době nebyl zcela vybaven a na dostavbu čekaly také obě chrámové věže. V roce 1892 kostel značně utrpěl požárem a o pomoc jeho rekonstrukcí byl tehdy požádán i přeštický rodák, architekt Josef Hlávka. Rekonstrukce kostela se pro nedostatek financí nakonec soustředila pouze na interiér a nejdůležitější její částí se pak stala fresková výmalba klenby presbyteria s námětem na nebevzetí Panny Marie. Na zásadnější opravy pak chrám čekal celá dlouhá desetiletí. Až v 90. letech 20. století se konečně přistoupilo k velkorysé rekonstrukci vnějšího pláště chrámu. Investorsky se na něm spolupodíleli církev, stát a město Přeštice. V letech 1993 až 95 se připojila i nadace pro dostavbu hlavních věží chrámu na nebevzetí Panny Marie. Z výtěžku sbírky mezi občany, což činilo víc než 2,5 milionu korun, byly po dlouhých 220 letech obě věže konečně dostavěny, a to v pozdně barokní podobě. Pražský architekt inženýr Tomáš Šantavý se tímto aktem dostavby zapsal do historické posloupnosti barokních stavitelů a dějin chrámu. Vtiskl mu tím snad už konečnou podobu a dovršil časový horizont výstavby chrámu neuvěřitelných 245 let.